Na první pohled nenápadná pomůcka dokáže ale zachránit život kojencům a batolatům. Speciální monitor hlídá správné dýchání. Zvukem se alarmuje okolí v situaci, pokud náhle nastane problém. Je to záležitost, která nám v podstatě hlídá to dítě, hlavně v době spánku, dovede odhadnout, respektive alarmovat v situaci, kdy to dítě se přestane hýbat na dobu zhruba 15 až 20 vteřin. Takže snímá nejenom pohyb, ale snímá v podstatě dechovou aktivitu. Takže když to děťátko se přestane hýbat, tak v podstatě přestane dýchat a je to alarm pro nás, pro personál. Monitory, které pomáhají především dětem ohroženým syndromem náhlého úmrtí novorozenců, používají také nemocnice. Díky letité spolupráci s nadací Křižovatka, která ve spolupráci s regionálními partnery pravidelně dodává přístroje do nemocnic, už předala od roku 95 bezmála 5000 přístrojů. Ty zatím poslední poslouží dětskému oddělení nemocnice Kyjov. Opakujeme ty sponzory z minulých let. Pro letošní rok máme zajištěný celkem předávání hodně těch monitorů a počítáme, že v polovině roku bude další předávání monitorů v pražských nemocnicích, fakultních, severočeských nemocnicích, Ústecká třeba nemocnice. A potom předáváme monitory teda i v nemocnicích, Uherském Hradišti jsme předávali, nemocnici je to v letošním roce nemocnici ve Zlíně. Podle lékařů není nutné monitorem snímat každé miminko. Doporučuji je používat především u dětí, které mají určitou rizikovost v období narození, u předčasně narozených dětí nebo s komplikovaným těhotenstvím. V Kyjově navíc maminky mají možnost si monitory z nemocnice zapůjčit na potřebnou dobu za drobný poplatek, a to jen na kritické měsíce.